Dveře jsou zablokované, je tu příliš mnoho krabic. Musím jít nahoru. Páni, ještě nikdy jsem nenesla tučňáka do schodu, ale všechno musí být někdy poprvé. Bude mi chutnat jídlo, Udlis. Proč jsem jen souhlasil? Udělá určitě zase ty plněné papriky. Je mi ne! Pomoc! Myslím, že bych měl zavolat požárníka sama. Tak jste zpátky. Jak to šlo? Nenašli jsme ho. Co? Požární hydrant? Ne, toho tučňáka. V obchodě Dillys Priceové došlo k požáru a Dillys s tučňákem jsou uvězněni v prvním patře. V obchodě Dillys Priceové došlo k požáru. Dillys s tučňákem jsou uvězněni v prvním patře. Ano, tak. Ellie a Arnolde, vezměte si Venuši. Rozumím, Sam. Penny, Elvisy, my pojedem Jupiterem. Myslíš, že by to mohl být ten samý tučňák, Sam? Pravděpodobnost je dost vysoká, Elvisy. Se Normene, Sam už je na cestě. Ellie, my budeme hasit požár. Elvisy a Penny, vyjděte pro Dillys a tučňáka. Požárnice Philipsová, požárník Sam, vzduch 100%. To je ten tučňák! Rychle, Elvisy! Tak ahoj, tučňáku! On smrdí jako ryba! Omlouvám se, že jsem nevrátil toho tučňáka do zoo. Myslel jsem si, že bych chtěl bydlet u nás doma. Musíš vědět, jak se o zvíře starat, než si ho vezmeš k sobě domů, Norme. Zvířata jsou chována v zoo ve správném prostředí a starají se o ně odborní ošetřovatelé. A já jsem měla být opatrnější s těmi svíčkami, Same, a nezatarasit dveře těmi krabicemi. Jsem si jistý, že už to nikdy neuděláš, Dill. Tak, všechno je srovnané. Díky, necháme ty díly tady, dokud je nebudeme moct vrátit. Pardon, ještě jeden díl. Lady Pufflepaws a Norman spadli do řeky. Lady Pufflepaws a Norman spadli do řeky. Elvisy, vezmi Saturna. Normina unáší proud. Jsou oba ve vodě. Toho psa unáší proud. Moje parkové rolky. Buďte klidní, najdeme je. Vypustím Saturna. Teď! Tamhle je! Normane, chyť se tohohle! Norman je v pořádku, Elvisy, ale nevidím toho psa. Saturn našel Lady Pufflepaws, míří rovnou na široké moře. Nemůžeme ji včas dohnat. Můžeme, když to vezmeme zkratkou. Připrav se, Penny. Mami!
Halo, Elvisi, Lady Pufflepuff je s námi a je v pořádku a olizuje mě. Normene, víš, když jsou zvířátka v nebezpečí, jejich majitelé by je neměli zachraňovat sami. Měli by volat záchranáře. A nikdy si nehraj u vody, pokud s tebou není někdo dospělý. Mrzí mě to. Ale prokázal si zájem. Možná už bys mohl mít vlastního psa. Kdepak? Psi jsou zlobiví. Řekneš jim, co mají dělat a oni dělají něco jiného. A vždycky jsou s nimi nějaké potíže. To mi někoho přijde. Zdá se, že je to hotovo, pane. A pořád ještě zbývá trochu posypu. Báječné. Tahle stará metoda třepy třepy funguje jako... Jsem v pořádku! Ještě, že nám zbylo trochu posypu, pane. Třepy třepy, Same? Třepy třepy, Eli. A dost! Už s tebou hrát nebudu, Normene. Ani s tím hloupým tučňákem. Toho, neposlouchej ho, Pengu. Pojď, my jim ukážeme. Normene! Ale tak dost! Zastával jsem se tě. Řekl jsem všem, že jsi hustotučňák, ale ty mě jen schazuješ na zem a strapňuješ mě. Derek má pravdu. Jsi hloupý tučňák. Je můj reflektor. Všichni pryč z ledu. Já nemůžu. Musím zavolat požárníka sama. Norman Price je uvězněn na hořícím kluzišti s tučňákem. Norman Price je uvězněn na hořícím kluzišti s tučňákem. Říkal s tučňákem? Honem vezmem Jupitera. Arnolde, vypni elektřinu. Penny, ty pojď se mnou nahoru hasit. Rozumím, Samé. Proud vypnut. Sundal jsem si uniformu pro záchranu zvířat. Jsem připraven hasit požár. Je mi líto, Elvisi, už je pozdě. Požár je uhašen. Moment, není pozdě. Ale jak to, Hano? Dala jsem spoustu pic do naší trouby a zapnula ji na maximum. Ale ne, možná tam taky hoří. Jsem na cestě. Proud vypnut! Moc mě to mrzí. Poručil jsem všem nacpat plnou troubu. Asi jsem byl trochu rozkazovačný. Trochu? Vím, že jste se snažili pomoct dědovi Jamesi, ale měli jste počkat na rodiče, aby vám s tím pomohli. Promiň, Same, měli jsme na ně dávat větší pozor. A teď nebude mít dědeček žádnou pizzu na tu slavnost. Myslím, že vím, kde můžeme sehnat nějaké jídlo.
Doufám, že Sam přinese brzo nějaké jídlo. Já taky. Mám vážně hrozný hlad. Sam už je tady. Co pak asi přinesl? Ale... No to mě teda podržte. To není možné. Bela Lasagnová. Bela Lasagnová. Bela Lasagnová. Tak ráda vás všechny zase vidím. A když řekl požárník Sam, že máte pohotovost, rozpálila jsem pec na pizzu. A udělala tolik pic, kolik mohla. Můžu s radostí oznámit, že je radar 100% zdravý a spokojený. Hurá! Stejně to moc nechápu, Lizy. Proč tedy radar nebyl poslední dobou ve své kůži? To netuším. Výborně, zaslouží si svou oblíbenou čokoládovou odměnu. Ne, Elvisy. Čokoláda může psům opravdu uškodit. Dával jsi mu poslední dobou hodně čokolády? No, ne. Jo, možná trochu. Záhada vyřešena. Trevor Evans visí z okraje útesu. Trevor Evans visí z okraje útesu! Penny, ty a já pojedeme ve Venuši. Elvisy, zavolej Toma s vrtulníkem. Rozumím, Samé! Jdi na to, chlapče, jsem na tebe pyšný! Už jsem jede požárník Sam. Už ho vidím. Jemikote. A jed. Musíš být opatrnější, Trevore. Mohl ses ošklivě poránit. Máš pravdu, Samé. Myslím, že bych už neměl šplhat na stromy. Je to hlavně moje vina, že si lezl na ten strom, Trevore. Moc mě to mrzí. Potřebovali jsme jen najít tu lišku. Lišku? Je mi to vážně líto. Zapomněla jsem, že jsi mi říkala, že je to divoká šelma. Protože mi připadala jako pesk, tak jsem jí otevřela klec, abych jí nakrmila. Myslíš tuhle lišku? Ano, to je ona. Já a Norman jsme ji hledali, ale nemohli jsme ji nikde najít a vrátila se. Našla si sama cestu zpátky. Zdá se, že pochopila, že je čas na krmení. No, a zdá se, že jsou všichni spokojeni. To teda znamená, že tentokrát vlastně za nic nemůžu. Počkej chvilku. Řekl jsi, že některé lišky jsou jako psy. No, tahle možná nebyla. Nebo jsem měl možná na mysli jiné zvíře. Vlka? Pandu? Rybu? Jednorožce? Neboj se, Jamesy. Už tam skoro jsem. A mám tě. Díky, Samé. Tady jsou dva lístky na premiéru mého nového špionážního filmu. Budou tam nejlepší kaskadérské kousky všech dob. To zní skvěle, Normane. Jen dávej pozor, ať ty kousky nejsou příliš nebezpečné. Ano, Samé. Rychleji, rychleji. Ta honička v autech vypadá fantasticky. Točíš to všechno, Sáro? Točím, Normene. Zamět na tu stěnu z prázdných krabic, Jamesy. Bude to naprosto senzační bouračka. Nedokážu to. Neboj se, Jamesy. Zavolám požárníka sama. Tenhle Ryan McChin je naprostá špička. Připomíná mi mě za mlada. To je James, jede v neovládaném vozíku směrem k přístavu. James Jones jede v neovládaném vozíku směrem k přístavu. Vždyť jsem to říkal. Pomoc, kde to jsem?
Neboj se, James, jsem za tebou! Mám tě! Páni, skvělá akce, strýčku Sami. Měl si narazit do těch krabic. To abych si dělal ty kaskadérské kousky sám. No, možná jsou ty kaskadérské kousky až příliš fantastické, Normane. Promiň, Samé, ale neboj se, už nám zbývá natáčení jen jedné scény a v té není nic nebezpečného, slibuju. Dobře, Normane, tak hodně štěstí. Jake Bond, superšpion, scéna 57, rozhodující souboj ve zločinném doupěti. Akce! Pane Bonde, čekala jsem na vás. U všech rukavic. Zůstaň tam, Gerete. Jelikož jsem dračí král, chci ještě provést pár posledních úprav. Když bude mít dračí král svého ohnivého draka, bude to největší král všech dob. Podívejte, můj drak. Ten je úžasný. Je skvělý. On hoří. Co? A žene se na nás. Ale ne. Jede přímo k nádraží. Myslím, že radši zavolám požárníka sama. Drak, chrlící oheň, zapálil přístřešek pro besní. No, to jsou mi věci. Drak, chrlící oheň, zapálil přístřešek pro besí. Moje besí je v tom přístřešku. Už je. Celý požár je uhašen a besí je v pořádku, pane. Děkuju, Same. No, Elí, sice jsem dneska nebyl v kouřové komoře, ale za to jsem bojoval s ohnivým drakem. To je pravda, Elvisy. Jemínkote, vypadá to, že Norman dostane pořádně vyhubováno. Od požárníka Sama? Ne, něco horšího. Normane Price, nemohu ani uvěřit tomu, že si mám zapálil Nelly, velitele stanice Stýla. Měla byste vědět, že je to Bessie. Bessie, velitele stanice Stýla, jak to? Promiň, mami, fakt jsem to neudělal schválně. Vím, že to byla nehoda, Normane, ale hrál jsi se sirkami a to je věc. Zaleď s námi nad ten vlak, Tome. Spolehni se, Samé. UFO! Yeah, venčelci! Normane? Psst, schovávám se před venčelci. Je mi líto, Samé, budeme se muset vrátit do záchranného střediska, dokud nepřestane ta sněhová vánice. Je tu strašně moc sněhu. To je on. Sníh! Vysaď mě tady, Tome. Skvělé! Na střeše je vetřelec!
není vetřelec, Normene. To je strýček sám. No jasně, že jo. Věděl jsem to. No tak. Moc mě to mrzí, Same. To mě naučí, abych nenosil na hlavě kartonovou krabici. Myslíš astronautskou helmu, Garrett? Pojďte sem honem, mraky se zvedají. Moc se ti omlouvám, že jsem si z tebe vystřelil, James. Já jsem tomu stejně nevěřil. Vím, že mimozemšťani nejsou. Jasně, že jsou. Jeden byl včera v noci u nás doma. Vážně? Jo, byl to zelený mužíček se 7 očima, 7 chapadly, fialovým knírem a... Polární záře. Aurora Borealis. No, není úžasná. Řeknu vám, co je opravdu úžasné. Jsme připraveni? Požárník jsem připraven, pane. Požárnice Philipsová připravená. Požárník McKinley připraven. Požárnice Morrisová připravena. Mala by jedna připraven. No, to je uklidňující. Tak, představení může začít. Ahoj, Pontypandiové. Výborně, Elvisy. Ano, výborně, Kridlingne. Vždycky jsem věděl, že to dokážete. Tak vyklidíme pole. Zpátky na stanici. Jen doufám, že to Mike zvládne tak dobře jako já. Ahoj, Pontypandiové. Chci vám představit nového člena své kapely. Brnkmistra 2000. Je to místo, které znám. Ten nový člen vůbec nehraje jako Elvis, co tati? Ale bude, pust to trochu rychleji, Joe. Jem. To ne, Elvis opravdu takhle nehraje. Tati, musíš přestat. Někdo musí zavolat požárníka sama. Kytarový stroj Mikea Floda se vymknul kontrole a způsobil požár na pódiu. Kytarový stroj Mikea Floda se vymknul kontrole a způsobil požár na pódiu. Elvisy, ty a Eli jeďte Jupiterem. Penny, ty a Arnold... Světlení. Ale ne. Oheď u Flodu! To nic, pane, všechno mám pod kontrolou. O, moje ubohé, nevinné městečko. Podívejte se na mé neuvěřitelné cirkusové ovce. To je teda zábava. Počkej, až je uvidíš skákat přes třesoucí se věž z porcelánu. Skočte mé vlněné zázraky. Ovce, tohle si nezaplatila. Asi bude lepší zavolat požárníka sama. Po celém Pontypandiově pobíhá stádo ovcí. Po celém Pontypandiově pobíhá stádo ovcí.
Zní to, jako by běželi sem, pane. Oh, ne, můj model městečka. Musíme rychle jednat a vytvořit blokádu. Budeme potřebovat, aby sem Arnold, Ellie a Elvis přivezli všechna vozidla. Tak budeme moct zablokovat tuhle ulici a tuhle ulici a ty ovce naženeme sem. Rozumím, Same. Budeme potřebovat uniformy pro záchranu zvířat. Sehnali jsme dohromady splašené ovce, pane. No tak to jsem rád. Počkej, ty uličnice! Z Ponty Pandiovského ostrova byla vystřelena signální světlice. Penny, připrav Neptuna. Elvis je na cestě. Dva, prohledejte ostrov. Já pročešu moře kolem něj. Ano. Mene, odplaval jsi vážně hodně daleko. Pořád mě odnášel proud. Hledají nás na ostrově. Ale my jsme tady. Co? Nic, Penny. Same, na ostrově nejsou. Nemůžou být daleko. Hledejte dál, já pojedu na sever. Hej! Jsme tady. Víte, tu nezůstaneme, že ne? Kde pak? Ne, když nás Sam a jeho tým hledá, najdou nás. Vidíš? Je tu Ben a Hana, našel jsem je. Jedeme za vámi. Je to moje vina, Same. Měl jsem zastavit, když mě to rameno začalo bolet. Každý z nás občas přecení své síly, Benem. Ještě štěstí, že jsi měl sebou Hanu. Jsi v pořádku, Hano? Nedokončila jsem to. Tak jeď. Dokonči tu výzvu. Vážně? No, možná bude potřebovat malou pomoc. Do toho, Hano! Letíš jako vítr! Je! Zvládla jsem to, jo! Samozřejmě, že jsi to zvládla, Hano. My jsme to věděli, viď? Ano. Tak, zatleskejte nové Ponty Pandiovské vítězce kajakové výzvy Haně! Je, tady jsi! A visíš z hůru nohama. Paráda. Norman se plete. Ty se bojíš mě a ne naopak. Tohle je určitě jeden z těch podzemních toků.
ne! Mandy se proměnila v netopíra! Buď ticha, Normane Pricey! Zní to, jako by byla dost hluboko. Zavolej požárníka sama! Mandy Flodová uvízla v jeskyních. Vypadá to, že půjdeme zpátky do hor, Same. Vezmeme Hydrus. Co se stalo? Slyšeli jsme výkřik. Nebojte se, znám ty jeskyně. Opatrně, Same, ten tunel se někdy zatopí, je to moc nebezpečné. Pomoc! Neboj se, Mandy, jdu pro tebe. Jsi v pořádku, Mandy? Tady máš vodu. Děkuju, Penny. Uklouzla jsem, ale myslím, že jsem v pořádku. Spadla jsi hodně hluboko. Tak co myslíš, Penny? Nemůžu ji vynést nahoru. Není tu pro obě dost místa. Musíme najít jiný způsob. Chtělo by to přírubu. Co je? Se to bude jako hledat jehlu v kupce sena. Bude omezená viditelnost. Takže poloviční rychlost a zkusíme nejdřív na západ od Pontypandiovského ostrova. Kam to jedeme, tati? Můžeme jim pomoct najít Toma. Viditelnost je horší, než jsem si myslel. A prout je dost silný. Lodní motory. Jsem tady, halo, jsem tady, já jsem tady. Radar nic nezaznamenává. Tomu v člun je možná moc malý, aby byl vidět. Mějte všichni nastražené oči i uši. Neslyší mě. Hej, tady jsem. Halo, tady, halo, tady jsem. Kdybych tak zase byl zpátky ve svém vrtulníku. Vítr jde od severovýchodu. Příliv se vrátí za 3 hodiny. Navíc je tu silný mořský proud. Tady. Tady by měl Tom být. A sám hledá tady. Na špatném místě. Na špatném místě? Samé? Slyšíš mě, Samé? Ano, poslouchám tě. Musíš změnit kurz. Tom by měl být na západ od Pontypandiova a mnohem dále od břehu. Víš to naprosto jistě, Charlie? Lovím tu ryby už roky. Jsem si tak jistý, jak si jen může každý rybář být. Penny, Bene, slyšeli jste Charlieho? Měníme kurz. Rozumím, Samé. Držte se, děti! Opravdu tam, kde jsi říkal, tati? Doufám, Sáro. Opravdu doufám. Nevím, jak se tu ještě dlouho udržím. Motor? To je loď. Hej! Hej! Jo, vy jste skvělí. Našli jste mě. Tady jsi, Tome. Děkuju vám. Myslel jsem, že tu budu takhle plavat pořád. To musíš poděkovat Charliemu, to on řekl, kde tě najdem. Ahojky! Díky, Charlie. Kdybýt tebe byl bych pořád ještě ve vodě. Jsi formát. Myslím, že se mi něco dneska přece jen povedlo. Náš táta je nejlepší. Nejskvělejší táta na světě. Kdo s tím souhlasí, ať zatroubí. Tohle se nedá vydržet.
Budu muset popojet někam jinam. Krydlinkne, potřebuju vaši pomoc. Musím kousek couvnout. Řeknete mi, kdy mám zastavit. Dobře, pane. Můžete, pane. Můžete. Ne, co to je? Krydlinkne! A je, je. To bylo naprosto senzační. No, protože jsi seděla uprostřed. Tak dobře, kdo je další? Já! Tak jo, děti, dvě další místa. Rozejděte se, prosím. Tady není nic k vidění. Joe, Lizzie, pojďte se podívat na tohle. Tak jo. Ty? Zůstaň tady. Opatrně, tak. Všechno v pořádku, pane! Co byste řekl, Krydlinkne? Ale ne, Rachejtle. Hoří. Ve stanu, tam, kde skladují Rachejtle. Hoří ve stanu, kde skladují Rachejtle? To by mohlo vystřelit jako raketa. Hoří ve stanu, kde skladují Rachejtle. Potřebujeme, aby se zvrátil Samech. Rozumím, pane. Držte se všichni dál. Ty Rachejtle mohou kdykoliv vybouchnout. Majku, co jsi to udělal? Já vím. Penny, pokrop ty krabice s Rachejtlemi. Já se postarám o ten okolní oheň. Na koupaliště. Jamesy? Jamesy! To ne! Tamhle letí Tom! A požárník Sam! Držte se všichni dál! Same, nemůžeme najít Jamese, nepřišel na žabí finále a teď není... Je zapčený v převlíkací kabince! Co? Jak se to stalo? Chtěl jsem být hvězdou představení, tak jsem zalepil zámek! Moc mě to mrzí, požárníku Same, nevěděl jsem, že dojde k požáru. Na tom teď nezáleží, Normane, musíme ho zachránit a nemáme tady žádné požární stříkačky. Ne, co jsem to udělal? Tome, mám plán, potřebuji, aby se zvrátil, rychle. Mířím převlekacím kabinám, zatím nehoří, ale brzy budou, jsi připraven? Skoro, Same, jen naberu vodu. Neboj se, Jamesy, ustup dál. Strýčku Samé. Jsem s tebou, neboj se. Tome, připraven. Jsme tady, Samé, Elvisy. Dobře, Tome. Mám všechno pod kontrolou. Jsme v bezpečí, ale oheň pořád hoří. Tome, víc vody. Máme tu i hadice. Je mi to moc líto.
Promiň, Jamesy. To by ti taky mělo být líto. Někde někoho zamknout je moc nebezpečné. Až se všechno dá do pořádku, uděláme žabí fantazii znovu, ale ty s námi dělat nebudeš. Ha! Ano, tvou úlohu vezme někdo jiný, Normene. Ty budeš mít se mnou bezpečnostní cvičení. No. Přesně tak. A bylo to krásné hašení požáru. A vy jste odvedl dobrou práci, Kridling, ne? No, i s tím kýcháním. Děkuji, veliteli stanice Stýle. Já... Pozor, Normene. Teď jsem ztratil pádlo. Myslím, že na něj dosáhnu. Ale ne, teď jsem ztratil to svoje. Unáší nás to pryč. Teď můžeme dělat jen jedno. Pomoc! Co to je? To je Norman a Derek. Ale ne. Samé, pomoc! Nemůžeme zpátky! Chytněte se provazu! Díky požárníku, Same. Děkujeme. Měli byste oba být mnohem opatrnější. Promiň, Same. Strýčku, Same, podívej se tamhle. Ale ne. Musíme si s tím poradit, než se rozšíří. Kde jsou ty plácačky? Cože? Ty měkké lopatky. A totiž to je tak. Použili jsme je jako pádla. Naposled jsme je viděli, jak plavou po řece. Je to všechno Normanova vina. Je mi jedno, čí je to vina. Když si s tím ohněm hned neporadíme, rychle se rozšíří. Nic zlomeného, jen pohmožděniny. No, aspoň že tak. Co se tady u všech hadic, prosím vás, dělo? Dostávali jsme se do formy. Doufám, že jste se rozcvičili, než jste začali. No, já... A začínali postupně. Nedaleko mlýna vypukl lesní požár. Nedaleko mlýna vypukl lesní požár. Moment. Kam se to všichni chystáte? Tahle posádka není schopná služby. Ale v lese je požár. Obávám se, pane, že to bude na nás. Co? No, ano, ano, jen si vezmu helmu, jistě. Držte se dál od ohně. Pomoc tu bude co nevidět. Kde je zbytek posádky, pane? Vysvětlím ti to potom, Samé, ale teď jsme tu my a jsme připraveni k akci. Tak dobře, musíme ten oheň zvládnout. Vezměte hadice a já začnu oheň udusávat. Díky, dělala jsem ho já. Tak kdo si se mnou bude hrát moje hry? Já! Cokoliv, kromě vyrob mumy. Ale tahle hra se jmenuje Připíchni ocas strašidelné kočce. Necítíte tu taky kous? Můj dům! Můj netopír! To je taková pohoda a klid. Kavárna hoří! Stát! Musíme zavolat požárníka Sama! Píp, píp, píp! Píp, píp, píp! Snímaná plocha! Kuchyně je volná! Velitel stanice Stýl konečně přestal útočit na karamelová jablíčka. Jo, je právě tady. V kavárně u celé ryby došlo k požáru při dětské slavnosti. V kavárně u celé ryby došlo k požáru při dětské slavnosti. Je to čím dál tím horší.
Lehněte si všichni na podlahu! Připlácněte se co nejvíc! Honem, uděláme, co říká Benny! Dveře jsou zablokované a děti uvězněné uvnitř. Elvisi, vezmi hadici, já vezmu páčidlo. Vzduch 100%. Připraven, Elvisi? Připraven, Same! Držte se všichni vzadu! Jeden po druhém, podejte mi ruku a držte se při zemi. Výborně, Mandy, pojď ke mně. Kde jsou Sara a James? Všechny děti jsou venku, pane, ale držte všechny stranou, dokud ten požár nebude pod kontrolou. Gol? Zapomeň na fotbal, Normene. Teď dávej pozor na... K jídlu. Mamma mia! Co jsi to udělal? Moc se vám omlouvám. Uklidím ten nepořádek. Ty vyndej tu salámovou pizzu z pece a odnesi Benovi do přístavu. Dobře, Belo. To není fér. Přijdu o celý zápas kvůli téhle hloupé pizze. Tak a takhle se útočí. No a takhle se brání. Tady už nemáme co dělat. Můžeme jít klidně domů. A takhle se dělají nůžky. Au! Oho, moje záda. Ta pizza voní trochu kouřově. Trochu moc kouřově. A, ale ne! Pomoc! Hoří! Hoří! Gol! Požár na kopci v Pontypandiovském parku. Požár na kopci v Pontypandiovském parku. Penny, my půjdeme hasit oheň z úpatí kopce. Elvisi a Ellie, vy evakuujete všechny z toho stánku. Vzduch 100%. Jsem rád, že jsou všichni v bezpečí. Když dojde k požáru na svahu, je moc důležité stát pod plameny, protože oheň a kouř se velice rychle šíří nahoru. Omlouvám se, požárníku, Samé, omlouvám se, Belo. Chtěl jsem se tak moc dívat na fotbal, ale měl jsem se soustředit na ty pici. Rozumím ti, Normene. Nakonec, já mám ráda fotbal stejně jako ty. Opravdu? Hrad míří severo-severozápadně. Rozumím, Bene. Je to všechno moje vina, Normene Pricey. Nic se nám nestane, Mandy. Ta věc je plná vzduchu, tak se nemůže potopit. Ale ne, už zase ty kšá, kšá. No, ne, nech toho. Jdi pryč. Vydrž, Mandy, vydrž, Normane. Klouže to!
děkuju požárníku samé. Děkuju Elvisi. Moment, jak to? Omlouvám se požárníku samé, ale může za to ten hnusný racek. Normene, byla to tvoje vina. Měli jsme počkat, jak nám táta říkal. No, Mandy má pravdu. Měli jsme počkat. Promiň, Majku. No, hlavně, že jste si vzali ponaučení. Pamatujte, že bezpečnost je vždy na prvním místě. Já jsem rád, že jste oba v pořádku. Zachránili jsme i ten skákací hrad. Teď ho musím spravit a znovu nafouknout. Díky, Normene. A až bude hotový, Majku, můžeš si zaskákat jako první? Veliteli Stýle, jak to vypadá s tím marakujovým dezertem? Slíbil jste, že řeknete Elvisovi, aby mi s ním pomohl. Zapomněl jsem. Pardon, Dilis. Ne. Terebičková slavnost začíná za půl hodiny. Gridlingte, potřebuji vás okamžitě v kuchyni. Je mi líto, veliteli stanice Stýle, ale mám hrát na rybičkové slavnosti. Nemůžu zklamat své fanoušky. Ale já potřebuju, abyste udělal dezert. Někdo říkal, že potřebuje dezert? Vidím moji moc. To nejsem já, pane, to je můj bratranec. Jsem Jerry Lee. Jerry Lee Gridlington. Další Gridlington? Měl byste říct Jerrymu. Je ještě lepší kuchař, než jsem já. Marakujový dezert s pekanovými ořechy.